tak zase do klubu. Jak ty tež takové krásné. No jak se ty znovu radno. Ježíš, to je nádhera. Ty bláho. Tak mně se to líbí, ale já to přežiju. Horší ti to já když jsem to nedělala, jak to vypadalo původně. Uvidí všechno. Mám to zmapované, každý šroubek. V roce 2000 jsem viděl film 60 sekund s Cagem, který je sice herec na baterky, ale ten film mě naprosto ohromil kvůli autům, které tam byly. A říkal jsem si, jsou 3 nejkrásnější auta na světě. Jaguar typu E, Ferrari 250 a Shelby 500 GT. A říkal jsem si, tohleto auto bych jednou chtěl. A já... Jeep Wrangler uznávám, moc pěkné auto. No a kdyby nebylo italské. To není pravda. No a v 60 jsem si ten slib splnil. Dokázali jsme ve Spojených státech najít původní vrak, to musí být auto z roku 67 nebo 68, my jsme ho našli. 67, promiň, to je sladší rok. Dokázali jsme to auto dostat do republiky, museli jsme prokázat do Ameriky firmy Shelby, že jsme majitelé originál vozu, toho fastbacku, protože jinak by nedodalo to díly. A takže před sebou vidíte kompletní Eleanor, na něj není jediný šroubek, který by tam nepatřil. Je to jediný v republice originál Shelby Ford GT500. Neřečník, pokřtí to. To je něco, no ne, to musí říct, to by nemělo ten efekt, jako jo. Počkej, umím to? Tím tě Eleanor. Krásné, čistá krása. To nebude míchat, to jsou každé jiné. Symbolicky, oni dosti dají něco lepšího na ty. Děkujeme. Po obědě vám ukážu, mám to kompletně sfotodokumentováno, jak to vypadalo, když jste v Americe. To už nemělo zadní napravu, to bylo x let odstavené kompletní vrak. Naštěstí měl doklady, měl blok motoru. Ano, no protože oni si to hlídali, no. Až si potom sednem mám povykládám, ta historie je velice složitá a zajímavá toho vozu. Licenční spory, podvody, hlídací věci, registrace, obrovský problém, proto je jich tak málo. To je synovo, to vedle. To je to vedle a říkal, aby to šlo k tomu mému vozu, tak si nechal do té Eleanor barvy ze zbytku, co mi zbylo, si nechal ty pruhy stříknout. To je pěkné, ale s těma pruhama. No, americké vozy musí mít pruhy. Sabi. Na kapotě co? Tam je právě závodní motor a oni nemají zaklapávací kapoty. Ta kapota drží na těch ocelových lánkách, já vám to pak ukážu. Jo, to nemá normálně jak cvak. Jo? Je tam originál Cobra závodní motor, nepřeplňovaný, který má 500 koní. A má chuťovku, má přeplňování kysličníkem dusným N2O. Chlapi ví, co to je. To je dalších 170 koní, takže tenhle ten veterán v plném výkonu by měl mít kolem 670 koní, přátelé. 670? To je ta firma, co mi to renovovala. Vyfuk. Má vyfuky vedle, to nemá žádné katalyzátory. Tak já si dám. Já miluji šlapičko. Včera jsem si to dala s jahůdkou pěkně doma. Takže priatelia, dovolte za seba aj za nás všetkých poďakovať Rastíkovi, že nás pozval na krstenie jeho Mustanga. Prajem mu za seba, za všetkých veľa šťastných míl na Mustangovi bez nehody. Pripíme si na ňu. Holkám se omlouvám, já vám to samozřejmě nastartuju, ale nevím, jestli, kromě Petrol Headroom, jestli se vám ten zvuk bude líbit. No mě rozhodně, já už jsem si to vychutnala v červeňáčku. Teď jsem se jde si poslechnout. No, to si poslechnout. Co
co teď uslyšíte, tak poznáte z Harika, to je čerpadlo. To jste ještě neslyšeli. Tak počkej, já si to musím natočit. Šťastný otec. Krása. A to se otvírá tak, to je taková mazanost. Takhle to odklopíš, přitáhneš rukou a otevřeš, jo? Bláho, dobré. To, protože když ty vozy třeba v tím blbneš, skočíš nebo něco, tak ona by se ti otevřela. Otevřela, no. Mají všechny soutěžní auta. To máš vymakané úplně. Tady je to Ty krasavec. bo, tato, toč to. Ty brďo, no tož to je krása. Ježkovi oči. Jeden jediný v republice. Kobrety. Možná i v Evropě. Bylo, To je dokonce už pecka. dneska už je problém i sehnat černou baterku, všechny se dělají plastové, to by tam bylo hnusné. Jo? Částečně se musel, to je z Forda, ta plastová na chladici kapalinu, původní byly takové bagy, takové, jo? Takové jakoby sáčky, Frantík, zdar. ale ty sáčky se nedochovaly, to se rozpadlo, prostě, jo? Takže to nejde. Ano. Drž, ať se to nerozmaže. Řekněte mi, k čemu jsou dneska turba? Jak všude vidíte, 3 válce, 2 turbo, Aby ti BMW mohli dělané, musela natočit, to se nedalo jenom objemníčím fotit, to je nenahradíš, tak takhle má vypadat úžasné, že to vzduchový je. motor. To je na to, aby ti vyplastalo oleje. A aby ti to nevydrželo ten motor a dal to do velké Ale to si můžeš na tu trávu, víš, jak pojedeš. Ty bláho. Rastníku. Ne, to je to přeplňování. To je bomba. Svíčníkem vysným, tady to, ta bomba. Aby to, Jo, chladí motor. to ještě přijde. Jezdám, víš? To ještě přijde. Přichlazuje motor, aby mohl do vyššího otáček. Američané to mají tak vyblbnuté, že tam máš, tím to aktivuješ, to je takové tlačítko, jak v letadle kulomety, když to s tím tou krytkou, tím to aktivuješ a spouštíš to tlačítkem, kterému se říká go baby go. Jo? Ty budou umístěné na tom středovém panelu, na tom hliníku, oni mi to tam nedali, že by mě to lákalo, že až udělám tu první garančku, tak teprve potom mi to zapojí. Jo? A aby vás nezarazila jedna věc, hlavně vy, co rozumíte veteránům. Ten vůz je kompletně původní, jediné, co nemá původní, co má mít, jsou sedadla, přední a zadní. Jsou teda původní, ale jsou od roku 71. To je rok, kdy se začaly dělat opěrky. Vůz 67, 68 ještě neměl. A ty sedadla se šijou v Americe, budou černé, přední, zadní, s šedým prošitím k tomu autu a tady bude velké logo Cobra. A to logo způsobilo, že mi to trvalo půl roku déle, protože to je fabrika, která šije pouze pro Shelby. A ta fabrika to odmítla udělat a nechala si to potvrdit, že splňujeme ty pravidla na to logo, že jinak ho nevyšijou. Takže jsme museli zase Amerika do Česka, Česko do Shelby, Shelby do té fabriky. Jo? Takže než se to prostě zúředničilo, To ještě není, to bude, no. Když jeden, že díky tomu potom je to fakt tak výjimečné jediné a záležitost. Protože kdyby to šlo jako a každý si to udělal, tak prostě už nemáš Ano, už nemáš tu v raritu. pořádku, jo? Ale já mám nápad. Tato, vezmeš si mě a on mě poveze jako nevěstu. V jedinečním autě.
Dobře jsem to vymyslela, víš? A před tolika svědky, jo? Ano, tata dělá hluchého brouka, dívej, neslyší. Vypadá, že vážně neslyší. Neslyší. Tady případ je, ano, víš, to je ten Mustang, fastback, 1968, nádherné. Malý zelený, ano. On nemá ty čačovinky, no? On není tak načančaný, on nemá znaky, on je jako turistický, co nejde, si v nechvíli.